téhle partě běžkařů nezačal třetí díl skitur v Orlických horách zrovna dvakrát šťastně. Klára byla tou dobou také na cestě. Dokáže je náhoda spojit? Pomůže jim? Čau běžkaři, máme tady další díl běžeckého závodu skitur. Minulý závod byl úplně úžasný. Byla to docela výzva pro mě, protože tam bylo mnohem víc kopečků a jak už jsem zmiňovala, Ondra mi musel poradit co a jak s technikou do kopce. Ale zase na druhou stranu mě můj výkon dost překvapil, protože to nebylo zas až tak hrozný. Máme před sebou posledních pár kilometrů, tak jsme si dali kavčo. A bylo by fajn se podívat ještě na internet, jestli nemáme na Facebooku nějaké novinky, protože hlásili nějaké povětrnostní změny. Tak uvidíme, co tam máme. Moc, Kláro, zachránila si nám zítřejší závod. První únorový víkend zavítala Klára se skitur do Dešného v Orlických horách. Právě tam se odehrál třetí díl našeho putování s běžkami po Čechách. Krajina na pomezí polských hranic lákala rozmanitým terénem s hlubokými lesy i podhorskými loukami zapadanými sněhem. V okolí byla celá řada míst, kam se mohli účastníci vydat na dobrodružný výlet. Tak třeba k pěchotnímu srubu Jaroslav, dominantě Orlických hor, Velké Deštné, nebo ke známé Masarykově chatě. O závodníky bylo jako vždy v zázemí skitur perfektně postaráno. Klára si tentokrát u stánku první pomoci vyzkoušela nejen záchranu lidského života, ale také aplikaci Záchranka, kterou by měl znát každý z nás. Pomocí aplikace Záchranka si díky jednomu stisknutí můžete zavolat Blesku rychlou pomoc. Aplikace má taky GPS, která vám řekne přesně vaši polohu. V aplikaci si taky můžete nastavit, jestli jste na něco alergičtí, nebo si můžete vyhledat nejbližší pohotovost. Sobota nabídla i přes zatažené nebe plno sněhu a neutuchajícího nadšení všech účastníků. Především děti si užili dětské závody mini Orlického maratonu a dospělí, pro ty měli pořadatelé připraven půlmaraton volnou technikou. Vychutnejte si společně s námi pohodu sobotních závodů. Když skončil program dětského Hervis Parku, měl trenér Ondra chvíli čas věnovat několik užitečných rad také Kláře.
Ondro, konečně jsem našla styl, který mi jde, tízda z kopce dolů. Ale mám takový problém, když někoho dojíždím, vůbec nevím, co mám dělat. Protože většinou, když jsem zakřičela stopa nebo něco podobného, tak ti lidi se strašně lekli. Tak dřív to bylo zvykem právě zařvat stopa, nebo hodně lidí to myslí, ale v současnosti je nejlepší způsob vystoupit, nebo ten rychlejší jezdec, co jede, tak vystoupí mimo stopu, v klidu předjede. Protože když se řvalo stopa, tak lidi neviděli, jestli skočí doleva, doprava a přesně obvykle došlo ke strážce. To se mi dost často právě stalo taky. Takže normálně jedu, vystoupím a pokračuju dál. Přesně tak. Super, tak to vyzkouším, jestli někoho dojedu. Máme tady neděli. Za chvilku bych měla být na startu klasiky desítky, ale určitě to dneska nepůjde. Skoril mě nějaký moribundus, takže dneska budu fandit tak akorát z cíle a ze startu. Máme před sebou nedělní závod. Právě se nacházíme ve stánku Swix, protože kdo maže, ten jede. Pojďte se mnou soutěžit na našich stránkách Facebooku. Neděle přinesla teploty pod nulou, trochu větru, ale především hned tři závody. Ty vedly účastníky na trasy 10, 20 a 40 kilometrů. I to značí, že skitour je zkrátka pro každého, protože na nejkratší distanci byly mezi nejlepšími 12-leté závodnice místní běžkařské školy. Nemocná Klára na startu sice chyběla, ale atmosféru závodu si nenechala ujít. Tak poběžte společně s ní mrknout na trať. Nazdar, Fando! Čau! Tak co, užili jste si to i za mě dneska ten závod? Myslím, že všichni si to užili za tebe. Byla to výzva. Byla to dneska výzva, co? Ale zvládli jste to. Ze zdraví do cíle, paráda, tak to ráda slyším. A jedete jizerskou 50? Jedeme jizerskou. Tak tam se sice nepotkáme, ale ve Velkých Karlovicích budu už i já. Čau, Davide. Čau, Kláry. Prosím tě, mám na tebe dotaz. Skitour mě ohromně začala bavit, ale je to jenom v zimním období. Dá se něco s váma pořádat i v létě? Můžeš s náma například běhat lesy, což je seriál v podobném duchu, jako je Skitoura v zimě, tak v létě objíždíme 8 nejkrásnějších míst celé České republiky. Mm-hmm. A opět je to seriál, který je určený jak pro dospělé, rychlé, pomalé i děti a rodiny a prostě pro každého, koho baví pohyb v přírodě a běhání. Mm-hmm. Kromě Běhej lesy máme jeden charitativní projekt, ten se jmenuje Proběhni se. Jeho pomocí vybíráme peníze pro nadaci České srdce, což je nadace, kterou vedou kardiologové z pražského IKEMu, kteří potom jezdí léčit srdečně nemocné do zemí třetího světa. Teda, to jsou zajímavé informace. To jsem ani nevěděla. Tak závod nám před chvilkou skončil. Potkala jsem tady své nové kamarády, které jsem včera zachránila na vlakovém nádraží. A příště se mnou se uvidíte ve Velkých Karlovicích. Já se tam osobně moc těším, protože to mám blízko do mého rodného Zlína. Ale proč vy byste se tam měli těšit? Jsou domácí frgály, domácí slivovička a to zázemí tam. Mua! Tak se vidíme. Orlický maraton byl fajn. Počasí se umoudřilo a závodníci všech výkonnostních kategorií si mohli užít parádní víkend na běžkách. Někteří ho možná brali jako trénink na blížící se 52. čest jizerskou 50, jiní už vyhlíželi valašskou karlovskou 50. Ať už vaše běžkařské stopy povedou na kterýkoliv závod Skitour, budeme se těšit. Stejně jako Klára, která chystá pořádné překvapení. Že by se konečně myslela na stupně vítězů.